Na řadě jsou minuty regionu, pojďte se podívat, co je nového. Podnikatelé chtějí euro dřív, v Odrách jsou dopravní komplikace a skokan Jan Mazoch skončil s kariérou. Podniky a podnikatelé na severu Moravy požadují zavedení eura už od 1. ledna 2012. Rychlé posilování koruny je totiž dostává do velkých ztrát a to je podle nich velkým rizikem pro celý rozvoj našeho regionu. 24 korun za euro, to je kurz, který přinutil největší firmy v regionu k tomu, aby žádali urychlení zavedení eura už od roku 2012, jako například jednoho z největších zpracovatelů a vývozců dřeva, firmu Mayer Melnhof z Paskova. Kulatinu vyváží do zahraničí z 90%. 90% naší produkce jde na export a měny, které inkasujeme, jsou eura a dolary. Ztráty to určitě budou. Ekonomický růst regionu je ohrožen, říká Krajská hospodářská komora. Kurz koruny vůči euru velmi nepřiměřeně posiloval. Je to situace, která pro zdejší podnikatele, zejména kteří jsou odkazáni na devizové trhy nebo na export, tak je neúnosná. Kdy bude v naší republice zavedeno euro, ještě stále není stanoveno. Česká národní banka poprvé od roku 2005 snížila úrokové sazby a tak lze očekávat, že koruna oslabí. Řidiči na Novojičínsku se budou muset na 3 měsíce obrnit trpělivostí. Kvůli náročné rekonstrukci silničáři příští týden uzavřou důležitý most u Soudola nad Odrou. Objížďka přes okolní vesnice prodlouží cestování o desítky minut. Dlouhý inundační most u Soudolu nad Odrou není až tak starý, postavili jej teprve v 70. letech. Silničáři ale při průzkumu zjistili, že je v havarijním stavu. Konstrukce je nevyhovující, do toho mostu teče, je tam poškozená výstuž a tím pádem i částečně snížena úrostlost. Kvůli technologii opravy, která počítá se zvednutím celé konstrukce, musí být most uzavřen. Bahnité podloží zase brání výstavbě provizoria. Řidiči tak budou muset místo dlouze objíždět. Objížďka je delší asi o 8 km a povede přes Bernardice nad Odrou, Hůrku, Jeseník nad Odrou, Mankovice zpět do Soudolu. Ta trasa nám leží na hlavním železničním uzlu, který vede z Ostravy na hranice a dále na Prahu, takže ty čekací doby u těch přejezdů jsou dost dlouhé. Na mostě už teď probíhají přípravné práce a doprava je řízena semafory. Značky zákazu vjezdu přibudou v pondělí. Stavebníci dokončí práce na konci října. Oprava mostu je součástí projektu rekonstrukce celého úseku Kunín-Odry za 74 milionů korun. Michal Polášek, RTA, Suchdol nad Odrou. 7letá školačka zemřela v Ostravě na následky otravy houbami. Pravděpodobně se otrávila některým druhem muchomůrky. Už druhému správnímu řízení čelí dopravní podnik Ostrava v souvislosti s problémy na tramvajové lince číslo 5, kde se letos srazily 2 tramvaje. Pokutu má dostat za to, že tramvaje opakovaně proti sobě vyjely v roce 2004 a 5. Meteorologové vydali varování. Během zítřka mají Moravu a Slezsko postihnout silné bouřky s krupovitím. Příměstské tábory, to je pro děti pracujících rodičů často jediná možnost, jak si ve městě alespoň trochu užít prázdnin. My jsme se byli s kamerou podívat na jednom z nich v Karviné. Příměstské tábory v Karviné, pořádané krajským střediskem volného času Juventus, doslova praskají ve švech. O všechny pořádané turnusy je i letos velký zájem. Máme různé témata, záleží to teda vždycky na hlavním vedoucí. Zrovna teďko máme cestování kolem světa, příští turnusy Malý detektiv a vždycky se ten program přizpůsobuje tomu názvu. Taťka a mamka jsou v práci a já tady chodím, aby jsem nebyla sama. Jak vidíte, děti se na táboře výborně baví a rozhodně tady není nouze ani o pořádnou legraci. V Karviné budou příměstské tábory trvat až do konce prázdnin. Monika Danková, RTA Karviná. A teď jedna překvapivá zpráva ze sportu. Frenštátský skokan na lyžích Jan Mazoch se rok a půl po těžkém pádu na můstku v Zakopaném rozhodl ukončit aktivní kariéru. 10 dní v komatu po pádu na hlavu v Zakopaném zanechalo v Mazochově psychice nesmazatelné stopy. Už se prostě bojí skákat. Strašně moc mě to bolí a moc mě to bude chybět, ale říkám, neřekl jsem to jenom tak ze srandy, že chci skončit, opravdu k tomu má své důvody. Mazoch z toho ale tragédii nedělá. Má ženu, dceru a novou práci ve skladě. Určitě by jsem u skoku nějak dál chtěl pokračovat. Teď mě vůbec nenapadá jak, ale říkám, to záleží taky na domluvě. Z minut regionu je to vše. Těším se s vámi na viděnou.